Jak nakupovat chytře s Euronou a v Euroně? Je to prostřednictvím vlastního zákaznického čísla, díky kterému získáváte spoustu výhod a hlavně máte velkoobchodní ceny. No a nejenom tyhle výhody, kromě toho máte i dárečky, odměny, soutěže. Prostě Eurona nás baví všechny a je velmi zábavné u nich nakupovat. No a jak to funguje? Už jsem říkala, chytrý nákup s vlastním zákaznickým číslem. Ale abyste získali maximum výhod za ideální ceny, doporučím vám takzvanou 100-bodovou objednávku. Takže 100-bodová registrační objednávka. Tato 100-bodová objednávka je vlastně ideální poměr ceny a výhod, které zaplatíte a které získáváte. Čili je to chytré nakupování. No a než vám úplně vysvětlím, jak to funguje, je důležité vědět, že v Euroně je jeden bod 25 korun. Takže rychlí počtáři už určitě ví, že 100-bodová objednávka je nákup v hodnotě 2500 korun. Docela dost za objednávku drogerie, že? Ale to není všechno. Už jsem na začátku mluvila o tom chytrém nákupu, takže díky registračnímu číslu máte i hned výrobky levnější. Nakupujete bez 20% marže. Takže můžeme tuto částku vydělit číslem 1,20 a zjistíme, že na faktuře nebudeme mít tuto částku, ale zaplatíme 2084 Kč. To je rozdíl mezi tím, když nakupuje člověk neregistrovaný v Euroně a člověk registrovaný v Euroně. No a je to naše úspora. Takže já si to hezky nadepíšu. Úspora. Ušetříme rozdíl mezi katalogovou a nákupní cenou, což je 416 korun. Tak, 20% marže. A to ještě není všechno. Pokud si zvládnete udělat 100-bodovou objednávku, dostanete od Eurony zadarmo automaticky do první zásilky vzorky všech vůní a vyváží v hodnotě 499 korun. Tento boxík opravdu můžete získat jenom při prvním registračním nákupu, který je současně vyšší než těch 100 bodů. Takže já tady připíšu další částku, kterou ušetříme, a to je 499 korun za vzorky vůní. Jsou tam a vyváže, ale takhle voní celá Eurona a je to opravdu velmi důležitý materiál. No ale nekončíme. Eurona nám k registraci věnuje takový startovací balíček, start paket, který je nově v krásném papírovém balíčku nebo obalu. Já ho mám ještě vymazlený o podpisy pana Lukáše Černého a jeho manželky, takže je to pro mě takový VIP vzorníček. No a každý nováček v něm dostává základní materiály. Jednak je to samozřejmě vždycky platný aktuální katalog a kromě toho akční ceník, leták, aktuální ceník, akční leták a další letáčky, které Eurona nabízí a má k dispozici. A je tam také moc milý přivítací nebo uvítací dopis pro každého nováčka. Takže tento startovací balíček, start paket, má potom hodnotu 129 korun a také nám přijde automaticky v naší první zásilce. Takže já ho připíšu na náš seznam úspor a napíšu, že to je start paket. Ale to ještě není všecko. Díky tak velké objednávce neplatíme poštovné. 90 korun za nás zaplatí euro na dopravci. Takže zůstalo nám dalších 90 kaček, které můžeme použít na co chceme. Takže poštovné. A my opět šetříme.
No a stále to není všechno, protože díky 100-bodové objednávce vy si zařizujete nebo zajišťujete lepší výhody na měsíc příští. No a splnili jste právě první krok úspěšného startu a Eurona vám v příštím měsíci dá zadarmo libovolnou aviváž. Takže další úspora je 199 korun jako dárek za aviváž úspěšného startu. Tuto aviváž si přidejte do svého nákupu v příštím měsíci, ale nebojte, nebude vám fakturovaná. No a aby jsme to měli kompletní, tak díky 100-bodovému nákupu si zajistíte pro příští měsíc o 5% vyšší marži, než máte nyní. Takže nyní máme 20% marži a díky 100 bodům budeme mít následující měsíc 25% marži, čili všechny výrobky budeme nakupovat ještě levněji. Takže o 5% vyšší marže. A je jedno, jestli nakoupíte v tom příštím měsíci jednou nebo 10krát. Prostě vždy budete mít 25% marži a ušetříte mnohem více. Suma sumárum, když bych to sečetla, celková naše úspora je 1333 korun hned v prvním nákupu s Euronou. Takže objednám výrobky v hodnotě 2500, zaplatím 2084. Spoustu věcí, které jsou důležité, krásné, budou se mi hodit, získám zadarmo o celkové hodnotě 1333 korun. A k tomu navíc mně přijde velká bedna, velký balík, papírová krabice, plná úžasných voňavých výrobků a vy můžete doma prát, uklízet, pomývat nádobí, testovat, zkoušet. Prostě nejsou to věci, které by vám ležely, ale jsou to výrobky, které běžně spotřebováváte a pravděpodobně byste si je velmi brzy koupili. Takže vyzkoušejte, otestujte a nakupujte chytře s Euronou. Přeji vám mnoho spokojenosti z výrobky. Naschledanou.